Milé děti, protože jste byli hodné, přečtu vám pohádku Jezevec Chrujda krotí kůrovce. Tchoř Smradolf si jednou na kraji lesa Habřince postavil krásný srub ze smrkové kulatiny. Když byl hotový, posadil se na verandě do houpacího křesla, popíjel limonádu ze sklenice s deštníčkem, ale pořád to nebylo ono, pořád tomu něco chybělo. Konečně na to přišel. Potřebuje se se svým srubem pochlubit. Smradolf tedy uvařil hrnec smaženice z houby píchavky a pozval do svého nového srubu zvířátka z celého lesa na oběd. Jenomže nikdo nepřišel. Smradolchovy píchavky už měli všichni plné zuby. Uražený tchoř si umínil, že půjde do světa a pozve na večeři prvního, kdo bude mít chuť. Smradolf tedy vyšel z lesa ven a každého na potkání zval na večeři, jenže nikdo k němu nechtěl. Až jeden ošklivý černohnědý brouk řekl: tvou večeři dám si rád, protože mám pořád hlad. Smradolf ho přivedl do srubu a naložil mu na talíř hromadu píchavkové smaženice. Brouk se však místo do hub zakousl do kůry nejbližšího smrku. Brouk baštil kůru nejen k večeři, ale taky k snídani, svačině i obědu. Navíc přivolal na hostinu všechny svoje příbuzné a kamarády. Brzy se Habřinec hemžil samými brouky. Lesem se rozléhalo jejich mlaskání a okousané smrky začaly chřadnout. Právě tou dobou si vyšli na procházku Jezevec Chrujda se svou milou lasičkou Aničkou. Jak Chrujda s Aničkou uviděli tu pohromu, hned začaly smrky zachraňovat. Anička to nejdřív zkusila po dobrém. Milí brouci, nechte prosím stromy žít. Na zemi přece máte spoustu suchého klestí. Ti žrouti však drze odsekli. My jsme brouci kůrovci, vyhlášení surovci. Co vidíme, sníme, jíme, i když sníme. Když to nešlo domluvou, zkusili ze smrků kůrovce pozbírat a odnést někam daleko za les. Ale když se vrátili, brouků bylo ještě víc, protože se jim mezitím narodila spousta dětiček. Běželi tedy za ratlem Ťukanem, který se živil tím, že se kůrovci živil. Jenže Ťukan byl už brouků tak předspaný, že nemohl ani vyletět z hnízda. Jejich poslední nadějí byla moudrá sovička Stáňa z dutiny starého dubu. Stáňa uvařila pravou žaludovou kávu a zatímco ji lasička s jezevcem popíjeli, listovala v moudrých knihách. Konečně jsem to našla, radovala se Stáňa. Kůrovce zažene jedině smůla, kterou stromy potí. Ale jak to pocení vyvolat? Ptal se Chrujda. To už tu nepíšou. Říká se přece potit se jako prasátko, napadlo Aničku. A tak nazbírali pytel bukvic jako dárek a šli se zeptat divokého kance Klekty. Klekta ale zachrochtal. To se pletete, vážení. My prasata se ve skutečnosti nepotíme vůbec. Je to naše zvláštnost, víte. Ale i tak vám poradím. Každý se nejvíc spotí strachy. A tak si ti dva zabalili do prostěradel a celou noc smrky strašili. Jenže ty nevděčné jehličnany
se vůbec nebáli a nevymáčkli ze sebe ani kapičku smůly. Aničku naštěstí napadlo poprosit o pomoc pstružici Rybanu, známou odbornici na leknutí. Vydali se tedy na cestu k potoku Rusalníku. Smrky se bojí jedině u hrůzostrašných příběhů. Šplouchla ploutví Rybana a půjčila jim knihu pohádek pro stromy plnou barevných obrázků. Chrujda s Aničkou pak z knihy smrkům přečetli pohádky o Tesánek, Popelka, Hrnečku Řeš, o 12 pařezích, 7 dřevorubců a 3 zlaté pily děda Vševěda. Stromy se strachem spotily tak, že z toho byl celý les jelen. Najednou měli dřevo plné smůly, která broukům zalepila kušadla. Kůrovci zkrátka museli táhnout o les dál. Smrky se brzy uzdravily a Chrujdovi s Aničkou na památku darovali lahvičku plnou vůně mladého jehličí. Při útěku z Habřince se brouci vrhli na Smradolfův srub. Zatímco majitel spal, vykousali mu do stěn ohromné díry. A skrz ty otvory vyšlo najevo, že Smradolfův proslulý knír jako vrtulé je ve skutečnosti umělý a tchoř si ho na noc dává odležet do sklenice s vodou. Tak pá, pá.